Great job, man. Přátelé, buď je zničte, nebo obsaďte jejich základnu. Jedeme!
zaměřen. Maskovací síť rozložena. Cíl zaměřen. Tenhle neprošel skrz. Zničili jeden z našich tanků. Připraveno k palbě. Byli jsme odhaleni. Poškodili nám vás. Připraveni k palbě na cíl. Tenhle prošel přímo skrz. Je nabito. Cíl zaměřen. Nepřátelské vozidlo zničeno. Rušíme zaměření cíle. Vypadá to, že tenhle prošel přímo skrz. Jsou vyřazeni. Připraveni k palbě na cíl. Připraveno k palbě. Nepřátelé jsou v naší základně. Připraveni k palbě na cíl. Průstřel. Cíl zaměřen. Vypadá to, že tenhle prošel přímo skrz. Nabito a připraveno. Cíl zaměřen. Vypadá to, že tenhle prošel přímo skrz. Máme je v zaměřovači. Pokouší se obsadit naši základnu. Přítel nás má v zaměřovači. Ztratili jsme spojenecké vozidlo. Zničili jeden z našich tanků. Dobíjení hotovo. Ztratili jsme pás, znehybnili nás. Pás opraven, jeďte dál. Nepřítel se dívá přímo na nás. Nepříteli zůstal jeden tank. Cíl zaměřen. Další zářez. Takhle se to má dělat.